stejnosměrného proudu, který nám generují fotopanely, dochází k lavinovitému vlastně nárůstu ionizace a postupnému zahoření elektrického oblouku. Elektrický oblouk je nebezpečný právě proto, že při jeho vzniku dochází k vytvoření teplot a ty teploty mohou dosahovat, ba přesahovat teplotu 3000 stupňů Celsia. To jsou teploty, při kterých hoří naprostá většina běžných materiálů. Tomu právě musíme zabránit, abychom neohrozili nejenom tu elektrárnu, ale vlastní nemovitost. Protože mám dřevěnou rubinku, tak jsem dlouho hledal vhodný měnič pro fotovoltaickou elektrárnu, který by spolehlivě poznal riziko vzniku elektrického oblouku a bleskově odpojil zasaženou část fotovoltaické instalace. Jako nejvhodnější jsem vyhodnotil měnič Huawei řady L1, který odpojí zasaženou oblast za méně než půl sekundy.